Where are we going? For more shit. Uhádnete, co je v tomhle magickém retro kufříku? Tak já vám trošku napovím, jo. Koupila jsem to na Aukru a stálo mě to 1000 korun. Na posledním háčkovacím posezení totiž někdo zmínil tenhle magický stroj. No a tak jasně, že jsem to musela hned mít. A řeč je teda o tomhle božím pletacím stroji. Věděli jste vůbec, že existuje pletací stroj? No to bych prostě nebyla já, kdybych nechtěla vyzkoušet zase něco jiného. Tohle je teda pěkný oprus. No a vzhledem k tomu, že mám prostě hodně přízí, tak jsem si říkala, tohle bude úplně geniální nápad, protože ta práce bude rychleji od ruky. Jenomže tomu tak bohužel není, když prostě tomu nerozumíte. Zjistila jsem totiž, že můj stroj má 2 ty desky, což znamená, že toho sice zvládne o hodně víc, ale je to taky náročnější na nastavení. Zatím jsme teda ve fázi seznamování. Ten stroj je opravdu velmi těžký a aby se dal použít správně, tak musí být připevněný ke stolu, takže s tím mi musel pomoct Fran. Trošku jsem si představovala, že prostě jenom nahodím přízi a pojedu tam a zpátky, ale bohužel tomu tak není. Ale tady můžete vidět, že se mi povedla aspoň 1 řada. Uklidňuje mě hlavně to, že když jsem vytáhla svůj šicí stroj po babičce, tak jsem měla úplně ten stejný pocit zoufalosti. A při každém pokusu jsem se aspoň trošku posunula. Pan z Aukra mi to dokonce prodal i se všema těmhle poznámkama po jeho babičce. A já prostě nemám srdce na to vyhodit. Musím ale uznat, že mě ten stroj opravdu fascinuje. Kufřík totiž obsahuje i všechny závažíčka, navíječ, příze a různé návody. Já teda teď jenom doufám, že si k sobě najdeme cestu a že se mi to podaří správně nastavit a třeba z toho vznikne aspoň šála. Myslíte, že tenhle záručák u Singru by stále šel uplatnit? No a vzhledem k tomu, že stroj zabírá opravdu hodně místa na podlaze v naší pracovně, tak mám aspoň motivaci se to doopravdy naučit. Tak nebojte, všechno vám ukážu, nezapomeňte mě sledovat.